Gameplay záběry z jejich závodní hra, to si děláš, kámo! Wow, dobře. OK, takže čau, tady jenom kredit, já vás tady vítám u další epizody ze hry Forza Horizon 2 Storm Island. A nemáme času na zbyt, takže se nebudeme zdržovat a jdeme hnedka na další závod tady. Říkali jste mi, že si mám vybrat teďka sérii Monsters, což jsem samozřejmě udělal. Tady byly na výběr jenom 4 auta nějaký, takže já jsem se rozhodl pro tady to Audinku, protože byla z nich nejvýkonnější. A myslím si, že ta by mohla být pro to docela dobrá, OK? Doufám, že se vám to bude líbit teda. Sami jste si o to řekli, sami jste to chtěli, tak jo. A dnešní díl bude tak trochu informativní, protože přeci jenom Forza Horizon 2 tady už u těch závodů taky není moc o čem mluvit, hlavně tady u toho DLCčka. Není tady jak moc nějak to hodnotit, není to nic úplně zajímavého pro ten let's play, ale nechci vás o nic ochudit, chci vidět samozřejmě, jak vypadá finále, a to chci ukázat i vám. Takže nechci vás o nic připravit, OK, OK, tohle nevyšlo. Takže to se musím prostě nějak zařadit. No a dneska si teda o něčem budeme malinko povídat. Vůbec máte teďka takový informační víkend v podstatě, protože jsme včera měli Need for Speed Underground 2, to auto vůbec nezatáčí, pro boha. OK, to není moc dobrý. No a takže tady pár věcí, o kterých jsem chtěl mluvit dneska. A jedna z těch věcí je Street Tuning něco? Jak se to jmenuje? Street Tuning Evolution. Jasně, tahle hra je teďka na Kickstarteru. A co v téhle hře můžete dělat, nebo budete moc respektive dělat? Má tady být ten nejpropracovanější tuning vůbec, jaký kdy byl, v jakýkoliv hře. Trošku tu hru přirovnávají k Street Legal Racing, tuším. Jo, ke Street Legal Racing, a pokud víte, tak tahle hra měla fakt jako dobrý tuning, hodně propracovaný. A tady to má být fakt úplně to nejlepší, jaký kdy bylo. Myslím si, že to bude fakt super. Bohužel ze hry zatím neukázali žádný obrázky, vůbec nic, protože fáze vývoje tady té hry je úplně na začátku. Hra by teda tudíž vyšla až v dubnu příštího roku. S tím, že pokud byste dali nějakých $50, měli byste přístup k rané fázi, vlastně k alfa verzi, už někdy v říjnu tuším. Mělo by to tak být, že za $50 byste měli přístup k říjnu, normálně asi pravděpodobně pomocí Steamu, si myslím, ale to zatím jako nijak oficiálně řečeno nebylo. Prostě uvedli Early Access a v říjnu. Pak je tam snad za $25 nebo $30, že byste měli přístup v prosinci letošního roku samozřejmě. No a pokud byste zaplatili $15, dostali byste plnou hru, ale až samozřejmě po jejím vydání, což by mělo být teoreticky v dubnu 2016. Což samozřejmě je trošku delší doba, a já si myslím, že za takovýhle malinký peníz by to určitě stálo. Já rozhodně podpořím $50. Víc zase do toho úplně dávat nechci, přece jenom nemůžu si teďka dovolit úplně plejtvat těma penězma, a $50 není úplně málo. Vzhledem k tomu, že bych chtěl tenhle měsíc pořídit hromadu věcí, a to sice zařídit si ten nový počítač, potom taková novinka, a to by se vám mohlo líbit, nebo určitě se vám to bude líbit, protože jak už jsem zmiňoval v předchozích videích, mám v plánu dělat, natáčet jako wheelcam pro Project Cars a Assetto Corsa, plus jako bych rád i nějaký další hry.
No a takhle to vypadá, že bych mohl dělat wheelcam pro všechny hry, protože se chci pořídit nový volant pro Xbox One a pro PCčko. Protože opravdu si chci zahrát Forzu na volantu pořádným. Problém je, že tady ty volanty stojí fakt jako nemálo peněz. A konkrétně teďka, on už je zlevněnej teda, fakt mi překvapilo, že docela vodost klesla cena za ten rok teďka, co jsem na to koukal naposledy. Takže ten volant v základu stojí 7,5 tisíce zhruba, by voko. Já se ještě podívám na lampku, tak. By voko 7,5 tisíce, to není úplně málo. Ale zase ještě do toho přijdou další investice, takže bude to stát ve finále asi 13 tisíc, protože k tomu chci samozřejmě pedály se spojkou. No a když už mám pedály se spojkou, budu si chtít taky sám řadit pořádně a nejenom pádlama. No a to si musím koupit ještě řadící páku, která stojí asi 3,5 tisíce. Takže opravdu ve finále mě to vyjde asi na 13,5 tisíce ten volant se všim všudy. Ale myslím si, že to bude stát za to, takže řekl bych, že tenhle měsíc utratím zhruba tak 20 tisíc dohromady jenom za ten upgrade. A to není opravdu úplně málo, si myslím. Takže nechci opravdu zbytečně někam vyhazovat peníze. Ale tady to je taková věc, kterou bych opravdu chtěl. Takže, okay, to by bylo fajn, ne? To by bylo fajn si dát pořádný volant. Jako, jinak pokud by někoho zajímalo, co to bude za volant. Tak já vám to rovnou řeknu. Bude to Thrustmaster TX Racing Wheel. Bude to zase replika volantu Ferrari 458 Italia, což je mimochodem fakt nádherný volant a hodně dobře se drží. Ty pedály to budou klasika od Thrustmasteru T3P A-Pedals. A ta řídící páka, ta je snad jediná na trhu, minimálně teda v České republice. A to je TH8A. Šílený název, to se hrozně blbě vyslovuje. A TH8A řadící páka. A ta je luxusní, můžete ji vidět u spousty zahraničních youtuberů, protože je fakt jako oblíbená a pokud si vlastně nesestavíte vlastní řadící páku, tak v podstatě ani jenom mít nemůžete, protože jsem fakt neviděl nikdy prodávat jinou řadící páku. Nikdy. OK. Tak. Dobrý. Se teďka soustředím na ten závod trošku. Takže bude to zase obohacený hodně teďka. Takže nový počítač, nový volant a všechny takovéhle ty blbosti. A bude to super. Konečně se těším, až se zahraju pořádně Forzičku na volantu, protože to bude fakt super. A zase budu moct tenhle ten channel nějak obohatit. A bude to fakt jako úplně ultra mega suprový. Protože mít tam jako klasickou wheelcam na ten volant, který mám teďka, to by nebylo úplně nic moc, přece jenom to sekvenční řazení. Koho to zajímá? Kde bych chtěl vidět, jak si tam jako přepínám, jak blbec, jenom sekvence? To přece není vůbec zajímavý, ok? Takže takhle to bude super. Možná na tom volantu budu občas používat pádla, chtěl bych to mít prostě autentický, přizpůsobit se tomu autu, který zrovna budu řídit, abych to měl prostě úplně ten co nejlepší zážitek. OK, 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 teďka to tady hnojím. Abych měl opravdu ten co nejlepší zážitek z té hry. No to si mi... To jsem myslel, že mě přeskočí a ještě předjede do cíle, no to... To mě teďka zalo normálně horkej pot, to už jsem chtěl nadávat teda. To ať mi teďka nedělá, já jsem teďka fakt hrozně unavený. Protože jsem spal teďka 2 hodinky a jsem takový zničený, potřebuji spát dál, ale já jsem chtěl ještě natočit tohleto video, protože jsem teďka nějak nestíhal. A fakt jsem se neměl jít před tím lehnout, to jsem udělal úplnou kravinu. Takže jsem takovej
takovej nic moc, jako unavený hodně a je to znát malinko. A samozřejmě se musím vynasnažit jezdit co nejlíp a mluvit u toho co nejlíp, samozřejmě to se mi úplně nepovedlo, chtěl jsem to podat trošku jinak, ale já myslím, že srozumitelný to jakž takž bylo, doufám v to. A my se teďka můžeme přesunout na ten poslední závod. Tak fajn. Boží, to bude boží, to bude prostě boží, až budu mít ten volant tady. Ježišmarjo. Já se na to fakt těším jak malej kluk, protože to mě zase přiblíží trošku blíž k tomu snu, který mám, a to je prostě sestavit si takovej ten kokpit v podstatě auta. Já vám pak někdy ukážu, jak by to teoreticky mělo vypadat. Taková klasika, prostě mohli jste to vidět někdy u ostatních třeba zahraničních youtuberů, těch jako velkých, který třeba netočí jako normálně let's play, točí prostě čistě jenom nějaký gameplay záběry z jejich závodních her, a to si děláš, kámo! Wow, dobře, a koukám, že jsem nebyl jediný, který se tady takhle ale vysekal. Hoho, tak to bylo docela drsný. Každopádně, jak říkám, mohli jste to vidět u nějakých větších youtuberů, já vám to někdy ukážu, jak by to teoreticky mělo vypadat. Prostě taková ta klasika, tři monitory a volant, prostě řadící páka, pravděpodobně v tu dobu už vlastní, vyrobená, protože ta je pak v takovouhle chvíli už lepší. No ale to se samozřejmě uvidí, všechno časem, ale chtěl bych si zařídit právě takovýhle kokpit. A myslím si, že to by mohlo být fakt hodně boží, protože oni používají pak i nějaký tablety, na kterých jim běží aplikace, které běží jako k jednotlivým hrám. Nevím, jak je tady to vůbec dělaný, ale koukal jsem, že fakt to funguje, že třeba vám tam naskakují digitálně převody a aktuální rychlost. A to si myslím, že je hodně dobrý. Hodně se mi tady to líbí. Oh! Dobře, nebudu to vracet. Tady ten závod sice jako nevyhraju, to 100% ne. Ale už se tím nechci nějak zdržovat, zabývat. Ten začátek byl hodně pokažený, nevadí. Bude to fakt prostě každopádně superový už teďka. A já nevím, tak do 2 let bych si chtěl právě zařídit takovýhle ten kokpit. Bylo by to fakt super. Myslím si, že vy byste to ocenili hodně, protože bych to samozřejmě používal ve svých videích. A nemusíte se bát, že bych přešel jenom mezi nějaký gameplay a točil už jenom simulátory, to fakt ne, to fakt, oh, tady si to vrátím, pardon. To fakt ne, nepřecházel bych. Prostě let's play forever, že jo, kámo, tak uhni, chci 6. místo, přesně tak. A možná bych se rád vzal i nějaký to 5. místo a 4. místo ještě teďka před cílem, ale to už asi nevíde, ani to 5. už asi nevíde, protože cíl už je tamhle. Já jdu na plnej knedlík, teď se tady vysekám určitě, jak dopadnu. Tak ne, hoj, 4. místo. Oh damn, kámo, tak to vyšlo libově, tak to vyšlo libově. Takže to mám vyhraný tady ten šampionát, ok. Takže každopádně nezapomeňte na tu kickstarterovou kampaň, ale pokud opravdu můžete vyhodit $15 v podstatě, jestli to může říct takhle, tak opravdu věnujte na tuhletu hru. Přece jenom jí za to na oplátku dostanete po jejím vydání, takže já si myslím, že to je fajn, to je v pohodě. A podívejte se na to, no. Podívejte se na to jejich informativní video, co tam mají. Já vám odkaz dám do popisku videa a fakt myslím, že tohle je něco, co by každý měl podpořit, každý, kdo má rád tuning a závodní hry. Samozřejmě nemusíte podpořit jakoby tou částkou $15, můžete dát i míň, myslím, že nějaký minimum je nějaký $3 nebo $5 a to je v podstatě prd, to máte 100, za to si dneska nic nekoupíte, takže myslím věnovat to na tady to
to si to zaslouží. Ta hra opravdu si zaslouží víc. Chtějí vybrat vlastně nějakých 150 tisíc. Aktuálně tam má, já nevím, co jsem na to koukal, tak měli nějakých 21 nebo 20 tisíc. Což není úplně moc, ale ta Kickstarterová kampaň byla teprve zahájená nedávno. Takže nějakých 35 dní na to, aby se to zabekovalo. Což je docela dostatečný time. A ok, to by bylo pro dnešní epizodu asi všechno, co jsem chtěl říct. Jiný závody už tady stejnak nemáme, takže já doufám, že se vám to líbilo, že jste si to užili, byť to bylo takový informativní a zmatený trošku. Tak ok, stromy. Tak opravdu už je to teda všechno. Takže mějte se pěkně a uvidíme se u dalšího videa. Čau!